Pode, esque. Dá, vai, dá, vai. Honzo, můžeš malinko dole ještě? Pojď, pojď, dávej. Pojď. Dáš to, pojď. Pojď. Pojď, zaber. Pojď. Ještě tam. Tam máš už dobrý, pojď. Pojď, pojď. Pojď, Lulu. Matěj. Tak, hezky. Tak, to je ono. Oproti nohy, pojď. Sun je tam. Pojď. Dobrý, no pojď. Tam je lišta, z hlavy, tam. Ty vole, tak 8 Bčičko. Ale hovno, jsi silnej. Lez to nahoru, když se tam zabiješ. Cesta, no. Blázni. Nelez tam, ty vole. Chceš nohy.